Jsem zabil toho travního bloka. Mohla by tu účet. GG. No. Počkat, já celou dobu natáčím. No, lidi, pardon, že jsem teďka nenatáčel, nebo že jsem dlouho nemluvil, ale já jsem si neuvědomil, že natáčím. Tak se vyžadu. Nebo se dělají, ale to nic si zase nepouště a takové blbosti. Dneska, podle toho, jak vidíte, tak budeme hrát Brawl Stars. Budu dělat questy, ať si udělám dneska všechny, to bude trvat docela dlouho. Ale prostě chci dát hodně pageů. Počkat, tak to bude asi dobrý v tom knockoutu. Jo. Takže dneska tak si děláme ty questy, jak jsem teďka říkal. Asi jak to dohrajeme, tak bych si dal ještě třeba jednou knockout. A to je všechno. Počkat, nevím, co dělám. Jo, tam je to já vlastně nemám spajka, já vám to nemůžu ukázat. A prostě když máte spajka a máte tohleto, tak tady fire icon máte spike šálu. A když půjdete semka a kouknete se až sem, tak tady je ta šála. To je takový secret. No to moc nejde vidět, ale je tam taková zelená šála. No prostě tam, teďka jste to trošku viděli a já už asi si půjdu hrát. Takže, oh shit, tak tom prohráme. Připejdi. Jo, to je tak normálně. Yes!
Ne, jsem mohl zabít a mohl všechny 3 zabít já. GG. No teďka něco pošlu. Překvapko, oni tam dám. Yes. Ondro. Yes. Kamu mě padla Tara? Teda stará, na takový styl. Yes. Jsem něco musel říct brachovi, protože on strašně moc smrkal. Teďka to je měla tady jedno. Takže jdeme další. A zítra tak vyjde možná video taky. Možná s bráchou. Ale třeba na 5%. Yes. Kam jsem to byl? Co děláš? Proč? Pojď to dáš. Daryl Chabr, tak to dá. Kámo, on než za ním dojde, tak on bude nahýlovaný, ten Barley. Bro, to musí dát. No. Jdeme ještě jednou dál. Už natáčím 9 minut. Ej. Tak, jsem tady měl něco potřebovat vyřídit s maminkou. Se tady půjdou komentáře, což myslím, že půjde, tak a dejte like, odběr, please, a video ještě nekončí. Dáme ještě, musím dělat ty questy, ale to bude docela na dlouho. To video bude mít hodně tohle dlouho. Watch out, here I come. Push out. Mic check. Time for trouble. Time. My mommy. Time for trouble.
Pojď to dají. Prosím, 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 prosím. Yes. Hezky. Pojď. Nechci to. Jo. Ne, nechci to. Yes! Jestli tohle to prohráme, tak za to. To je taková sázka. No. To musíme Dobré. Hezky. Hezky. No. On umřel. No. Když jsme umřeli. Tohle to je na život a na smrt. Kámo, mě vždycky musí zabít ten blbej bravs. Kámo. Já to tak nesnáším. Ale i tak to natáčím. Já vždycky umřu na začátku. No! Aha, minus 20 toho. No. Takže já to takhle budu jsem se Spikem. Já to takhle budu vždycky zastavovat, aby to Spike má vaj, to má to. No, mě AFK! Prostě... No, stůj si... No. Tak prostě... Já tady nebudu. Yes, no. Plus. Ona je úplně neviditelná, kamo. Yes. Wait, no. Gratulák. Ne, oni zase AFK. Bro, No, máme už ten... Máme quest. Už jsem zpátky. Šel jsem si pro nějakou chálku. Jdeme do další hry, já jsem to zapomněla stopnout, já jsem blbej. Yes. Už jsem si myslel, že se AFK. Oh shit, tak tam dá.
Mám tryhard přesní dávku. Mňam. Yes. Gotta hurt. Tryhard přesní dávka. Prime time, baby. Yes. Brawn and beauty. 2 pohárky a mám 3000. Time for trouble. Mám depresi. Jsem úplně nervózní. Se chovám, jak kdybych byla autistička. Je to možná, no tak ne. This game we will win. Tuhle hru vyhrajeme, protože jsme nejlepší, že jo. A když chci na 8-bita, jedna ve jedna. Tak to bude trvat dlouho. Prosím, yes. Time for trouble. Time Where will I put my friend? Thank you for the happy stew on my life. Thank you for the happy stew on my life. Yeah, oh. Too pretty. Já jsem nemohl strhnout. Hezky, to dáme. Prosím, kebabek. Jestli to vyhraje, tak mu koupím kebab. Ej, být prostě opravdu. Ne. Oh. Dva pohárky. Brawn and beauty. Aha. Tak já to bude hodně těžké, protože já mám jak se to jmenuje? Yeah, let's go. Co? Já to mám už obnovu, tak to je dobrý. Já jsem dřív měl ten Insane
3 jo, Insane 3 a bylo to mega hard. Tak to dohrajeme, teda dáme. Aha, my tady vlastně nemáme ten trezor, jak dřív. Zádu. Leon in the leaves. No way. A jak to? Ne, mě padla penny. Mě padla penny. Ne, ale pořád, aspoň, že mě spadlo. Další star, bro. Kamaráku, mytik. Aha, tak to budu hrát. Musím to dokončit. Já tady nebudu dávat ty fighty, protože to trvá strašně dlouho a to video by mělo hodně toho. Prostě hodně dlouho by to trvalo. Takže já to teďka stopnu. Teďka stopnu, proč nemůže jít pryč? Elmao. I am back. He's back. Uf. Tak, teďka jdeme expert, pak bude insane, pak zase insane, pak zase insane a pak poslední insane a pak last. Takže já to zase pustím, až bude mít jako 50%. Aha, to bude... Ej! 1%.
Bro, to nemáte vidět. Master. Počkat, pak je insane. Takže já to zase pustím ještě 50%. Má 50%. Takže za chvíli zase yes. Já se nebo... Ona to bude... Don't make me get Nita. You're dead. Untouchable. Yeah! Jo, už máme insane, takže už to říkám třeba po několikátý, ale já to zase zapnu, až bude mít 50%. Tak, už to má, už mají nabitou hypercharge. Ale on má strašně moc těch hápek, on měl už 500 000 hápek, takže 500. To je těžké. Ten prase, jak to říct, ne? Těžké jak nechci. Nebude částku. No, on bude serious, takže mega hard bude. Já to prostě musím zahrát. To bude velmi těžké. Běž, tak, ne, až za 20 sekund, jo. Kam, ale kde je ten dynamit? To mě zajímalo. What the fuck? Jo, tamhle je. Má zase nabitou hypercharge. To si dělá to musí udělat na 2%. Yes. He's dead. Půjdeme na insane, ne? Nevím. Takže lidičky, tohleto video už asi bude končit. Já tohle video už ukončím, protože už natáčím hrozně dlouho a jakoby já bych ten insane udělal až z bráchu ještě. Já se s váma loučím a čau.